Takže čaute lidi, zdraví vás Saska a Mirec. Čau. Řekl jsem to naopak, ale to jedno. A vítám vás u druhého, myslím, ne? Ano, druhého. Jo. Partu na náš let's play, gameplay, to je jedno. Na hru Team Fortress 2. A teďka jsme tady na modu Man vs Machine. A server budete mít v popisku, ale nevím, jestli se tam dostanete. Má to 6 slotů, takže... No, jo no. Fuck. Spy, Ne, pozor, spy. Spy! Ježiši, Spy. Mi to ničí, ten zmrt. Pip. Ach jo. Což potkám, vole, ty. Musím si něco koupit, na Sentrinu. Honem. Co si mám koupit? Jo, a toto nahráme po druhé. Je to 4. waveka, takže... To už je všecko. Potvrdit. Jo, to je všechno asi. Ještě byla nuda. Jo, no. Skoupím si... Jo, jednu razovou Sentry si koupím. Víš, taky mohla něco koupit. Já jsem to zase nestopl, ale... Teď to stopnu, no. Nějak tak. Ne to někam... Ne. Nedáme. Kolik máš peněz? What the fuck? Jo, to je ta jednorázová. No, tak tohle je fail. Já jsem to posral. Jo, no to nezvednu, dobré. Pff. Co? Já jsem myslel, že to nejde zvednout. To zase tady. Čekat. To je? Co jsi to udělal? Já jsem se lajkl. To byl test. Test, Aha. No, tak kolik ještě? minuta. Ty ve 4. Počkej. Ty, já si dal F5. Everybody ready. Aha. Jinak o tomto modu asi víte, jakože... Prostě jde tady o to, že tady chodí nějaký robotický třeba od scoutů až po spáje a... Všechny rasy prostě. No, přesně. A musí donést bombu tam do toho. Do té díry, tam a to vybuchne, a potom to musíme dělat znova a... Přesně. A jo, jsou tady ještě tanci takový, anebo gianti, vole, takový... Však oni se jmenují giant. Joint. To jsou joint. Prostě my jim v tom musíme zabránit. Ano, přesně. A já si ještě stlumím zvuky trochu. Aha, to je moc. Promiň, to tak Spy. zase. Ale nevím, kde je. Ne, moje jednorázová Sentry ještě žije, jo. Fuck! On tě žryzl. Hej, pozor. Jo, zabil jsem ho. Ne, moje dispenser. Ne, pozor. Co to je zase? Bomba. Oba dva zaraz. Bomba. Kolik máš kilů? 61. Já 48. Ne, co je to? Co se tam ještě je? Dobrý. Boom ho. Jo. Hej, ty jsi měl taky takovou brokovnicu, ne? Tady tu. Jo, A proč nemáš? protože jsem mi dal do craftingu. Jo. Bomba. Je, 2 bomby. Je tady. Pryč. Jo. Dobré. Není to dobré. Nemám dispenser. Já mám. Ty jsi dal zničit, že jo? Ne. Vlastně. To musíme dát, už to bude konec. Yes, konec. Super. Já si jdu zase něco vylepšit teda. Ježíš, tak špatné hodnocení. Hodnocení F! No, tak to... To je hodně profesionální. To je myslím 5, ne? No. Je. Co se tady mám zlepšit asi? Jo, toto si dám.
Já ještě si dám uhní, prosím. Kapacita. Jo, toto si dám potvrdit. Mám $2. No tak, Dáme 4. Asi se tam nevidím. Jo, dívej, já to mám furt nabité. Vidíš to? Hej. co? Jenom na 8 nábojů jenom. Cheater. To je, když nezničí tu centrinu takto. Tak se mi, jak kdyby prostě, to nabije. Pozor, to si mám spadlo. Tyjo, to tam nejde dát. Však to nešlo dát. Co je? Musíš umět. Vyskoč. To je žumpa. To dám sem. Jo, tady. Tak. Tak. Pojďte na to. Pojďte na to, pojďte na to. Velký heavy. Ne, a má tam mediky kolem sebe, se sadím. Jo. 85 kg. A jej, velké heavy. Nemá. Jo, zabil jsem mu. Já jsem ho zabil, protože jsem měl ty kryty. Já to jdu pozbírat onem. Tobě se to dává taky ty hry. Jo, hodnocení A, to bylo všecko. Což se Já mám nedá. A+. Jo, taky. Já si jdu ještě něco koupit. Zase to mám nabité. Aha, 3. Dobrý. Co na centrinu? Jo, tady. To ne. To. Já jsem si dal rychlost střelby a zdraví budovy. Potvrdit. 52. Jo, to jsem si dal taky, myslím. Aha. Teď tam bude, se vsadím určitě tank tam bude. A doufám, že to nebude, hej, viděl jsi někdy velkého snajpera? To by nebylo moc dobré teda. Taká headka odstřelená. Já, oni zbořili centrinu. Halou. Mně tam zase nejde dát. Co to je? Jo, tak to. Super. Hillary. Máme tady. Jo, Nemají overcharge. šanci. Jo, můj borec už má nabitý overcharge. Potom to tam proběhne. Jasně. Hop. 4, 3, 2, 1. Jdeme na to. Se ukažte. Se ukažte. Co tam jde? Velký ten. Soldier. Oh my god, to nebude dobré. Ne, pozor. Tyjo. Ojej, velký soldier. Ne. Ne. Oh my god. Mě to tam ničí někdo, zabij to tam. Já to už mám, toto. Jsem dostal před něco, už mám, super. Zničen. Ono to musím dopravit. No. Ne. Ježíš, ty tam malá. Ne, chcípni. Jo, hlava. Ne. Ach jo. No už se spawní, ale. Kdo? Já. Jo. Mg.
To nemám šanci. Ne, jej. Super. Giant. Giant. Však on se tak jmenuje. The Giant. Giant je lepší. Ne, Giant. Giant. Joint. To musíme dát, ježíš. Snad nejsou takový sráči. Pojď. Za koho jdeš? Heavy. Jej. Já bych mohl jít taky za někoho jiného, že? Ale tady zase není žádný ten inženýr. Je hen. Takový fighter. Pojď high five. Pojď high five, hej. Jdeš? To nejde. Jak to? Musí to jít. Aha, já mám D4, já si... Sorry. 4, 3, 2, 1. Mohl jsem si zase něco vylepšit, pozdě. To dáme. A už ho vidím, z metka. Ty uhni. Šíte do něho, šíte do něho. Ne, ono to letí na mě. Pozor, pozor, pozor. Hej, pomoc, pomoc. Tady někdo, vedle mě. Spy, ty vole. No, super. Je tu ještě. Jo, a scout je tam vzadu už. Super, super. Honem tam, honem. To nemůže být. Honem, postav se. Oh my god. Jo, jebl jsem ho. Jo. To nemám šanci dát, jo. Asi tak. Ne, náboje. Ty vole. Co to jsem dupe? Tak to nevím. Ne. Ne, bomba. Ne. Yes. Oh my god. Že jsme to dali. Jo? Dobře mi. Potvrdit. Jo, mám 600 kovů. Kapacita nábojů, rychlost střelby. Aha, já mám 60 kryt. Jo, zrušit. Hej, pojď taky za inženýra. Jo. To nemůžem dát potom. To je lepší. Není. Však jste 3 inženýři. Aha. Tak. A dispenser musí dát za sebe. Aby to nemohl nějaký čůzák zabít. Ale ne, já to postavím tam, hned vedle něho. A budu tady, jas. No, dej. Jo. No, konečně. 150 ty... Čeho? Ty mrtky. Scoutu. No, přesně. Tak to bude
To bude hardcore. A to je hardcore. Ale jo, dáváme to. No, Zatím. jak kdo? Třeba ty? Ne. Oh my god. Ty vole, sniper. Ne, spy. Metek. No, další sniper. Bomba. A mě to laguje. Sakra. Dobré. Honem, ne, pozor, spy. Ne, bomba. Honem, ver to. Ty vole. Ty jsi tam byl taky. Jo. Ale já jsem ho zabil. Tak to je jiná. O, to je pěkné. Kolik máš kilo? 147. Vlastně, Kolik ty? 106. Jo. Jo, nesmí to vzít, já to tady musím uchránit. Jo. Jo. Běžte to pozbírat. Oh my god. Jej. Honem vrátit se. To nemůžem dát. Zabij, že? Aha. Ty jsi taky ten inženýr? Nejsi. Hej. Aha, on tady zase není. Ne. To dáme, to musíme dát. Kde zase zbyl, tyjo? Já jsem to tam drtil vedle tebe. Tak proč nemluvil? Nevím. Pozor, sniper. Ne. Ne, Je to ta nechci. bomba. Ne. You know, že hen? Aha. Slyšíme brzo. Jo, to musíme dát. Jo, už. Jo, dobrý. Ještě si zvýším všecko na full. Jo, už mám všecko na full, sakra. Čeká to už ještě jedna vlna. Potvrdit. Hodnocení C, super. Kapacita nábojů. Rychlost střelby. Potvrdit. Ještě něco. Potvrdit. Tak. Jdu to postavit. 8. To určitě nedáme. Čeho 8? Waveka. Co to bylo? Co? Takový vystrašený hlas. To byl myslím scout nebo tak něco. Jo, aha, to musím zbourat. Toto dáme sem. Tak. Já mám 600 železa. Aha, F4. Aha, 4. Zase já. No, ten Nika tam není. Tož jde. Mě healují 2 dispensery. Vidím. No tak. O, tady bude jeden velký soldier. A jeden tank. A už jsem to nestihl. No pojďte. Ne, to je velký heavy, hochu. Ještě herší. Ne. Ježiš, já se to... Ne, oni chodí tady zadem. Fuck you. Overcharge, no, super. No,
No, no to dám. Jo, je po něm. No, nesmí zhebnout, Jo. nesmí zhebnout. Jo, tyjo. Dobře, ne velký soldier. To dám. Ještě, že mám tolik železa. Haha. Ne. Ach jo. Oh, fuck. Fuck you. Super. Super. To dáme, ještě tank. Ještě tank. Já to dám tady radši. Kam jede? Já to dám sem. Nevím, jede proti mně. Tam tu levou Druhou, stranu. no přesně, ten to dal na opak. Ale to dám, já tam jdu ještě. To dáte. Ne, poslední náboje. Nemám náboje, jdu do něho pěstí. Oh, Jo. mě to postup- zabil. Ne, Postup achievementu. jo, Dobře já mi. taky. Takže to by pro dnešek stačilo. Takže děkuji za každý like, odběr a zhlédnutí taky. Jo. A čau. Čau.